Vany 2009. Čekat na letišti 10 hodin, i když jde o právě otevřené moderní letiště v Bangkoku plné obchodu, restaurací, kaváren a salonu, je otrava k ukousání. Letadlo společnosti Air Asia přistálo na letišti brzy z rána. Přestože šlo o let z Yangonu a já jsem neplánoval vytáhnout paty z letiště, musel jsem projít pasovou kontrolou spojenou v mém případě s vyplněním žádosti o vízum. Proč o něj musím žádat? Zůstanu na letišti, pokračuji v cestě do Kolomba, zlobím se. Tady už jste na tajském území a navíc vaše zavazadlo dávno leží někde v hlavní hale. Budete si muset pro něj stejně dojít. Vysvětluje mi imigrační úředník s předtištěnou žádostí o vízum v ruce. Naštěstí vyplnění papíru a čekání na razítko do pasu netrvalo déle než 10 minut. Z 10 hodin čekání se nakonec vyklubalo hodin 13. Čas prodloužený zpožděním letu mi zpříjemnila nabídka úředníka za pultem s logem letecké společnosti. Získal jsem volný vstup do Sky Lounge a s nabídkou jídla i pití zdarma a přebukování letenky do první třídy. Dvouhodinový let jsem tak mohl prospat v pohodlném křesle s dostatkem místa pro mé dlouhé nohy, což je v turistické třídě se sedadly namačkanými těsně za sebou, stejně jako vedle sebe nemyslitelný luxus. Ředitel ADRA Sri Lanka, Mexičan Edgar Castillo, dorazil s řidičem Samantou asi 10 minut poté, co jsem vyšel před letištní budovu. Letiště v Kolombu, ostatně jako většina letišť, prošlo v posledních 5 letech velkou proměnou. Východ ze zdejší letištní haly však zůstal od února roku 2005, kdy jsem tudy prošel po katastrofě způsobené vlnou tsunami poprvé nezměněn. Na ubytovnu sousedící s kanceláří ADRA Sri Lanka jsme dorazili hodně po půlnoci. Uvítala mě jednoduše zařízená místnost s klimatizací. Jediné, co mi na mém nocování vadilo, byl zápach z naftalínových kuliček, uložených v hojném počtu prý proti švábům, do všech 4 rohů místnosti. Můj pracovní den začíná ráno v 8 v kanceláři ADRA Sri Lanka. Dlouho se tu nezdržím, spolu s 3 zdejšími zaměstnanci se vydáváme totiž na sever do distriktu Vavuňa. Po ukončení občanské války mezi Tamily a Singálci v květnu tohoto roku pomáhá lidem bezdomova ve spolupráci s dalšími kolegy z Evropy i ADRA Česká republika. Náš projekt má zajistit především dodávky nezávadné vody pro děti a staré lidi v oblasti. Ondru, Rendu, Mondru, Nanku. Učí mě při rozdávání hygienických balíků počítat srilanský kolega po tamilsku. Dál se v učení nedostaneme. Příčina je prostá. Navíc jak 4 balíky hygienických potřeb nemá žádná uprchlická rodina nárok. Tábor zbudovaný po ukončení občanské války mezi Singálci a Tamily v nebývale krátkém čase s pomocí několika mezinárodních humanitárních organizací srilanskou vládou se honosí nad vstupní bránou předlouhým a řekl bych poněkud zavádějícím názvem Amanda Kumarasani Transitional Relief Village. Ještě před 2 měsíci prý v oblasti konfliktu pobývalo přes 500 000 uprchlíků. V zemi se blíží volby. Co nejrychlejší návrat vnitřních uprchlíků z tábora do normálního života poskytuje současné vládě reálnou šanci na vítězství. Že jde o repatriaci překotnou a častokrát nedostatečnou, dokládají nově budované vesnice podél cest ve Vavuni. Příděl několika kusů vlnitého plechu a pár kousků dřevěných trámů vytváří sotva dostačující podmínky pro stabilizaci lepších poměrů v oblasti. Pravdou však zůstává, že se počet lidí v uprchlickém táboře podařilo během posledních 2 měsíců výrazně snížit. Slovo uprchlík zná až moderní čeština. První uprchlíci byli označováni počeštěným slovem z latiny – exulanti. První vlna exulantů podstupovala trastiplnou a často dlouholetou pouť někdy až do míst na opačné straně země koule. Byl mezi nimi svého času také poslední biskup jednoty bratrské Jan Amos Komenský a třeba taky grafik a rytec Václav Holar. Není však nutno v případě uprchlíků z českých zemí sahat tak hluboko do historie,
Tragické události 20. století vyhnaly z naší země desítky tisíc lidí. Příroda se svými katastrofami nevyhnala z domovů tolik lidí jako vzájemná nenávist a fanatická posedlost vírou v jediný správný výklad světa s odporem k jinakosti druhých. Občanská válka na Srí Lance nebyla přitom výjimkou. Prší. Před dvěma nákladňáky se houfují lidé s deštníky. Stojím na korbě jednoho z nich. S dvěma dalšími muži rozdáváme balíky a plastové nádoby na vodu. Přestože se nedaří před auty vytvořit ukázněnou frontu podle našich představ, chaosu nedochází. Lidé se dokážou mezi sebou jaksi zhodnout. K hádkám ani rvačkám o místo před nákladňáky, jež obvykle provázejí podobné akce na jiných místech, nedochází. Důvody jsou zřejmé. Hygienické balíčky nejsou balíčky potravinové. Bez čištění zubů se obešly stovky zdejších rodin po celá léta, dávno před příchodem do uprchlického tábora. Na špínu se tady taky moc neumírá. Druhý důvod, proč lidé před našimi nákladňáky nevytvářejí nezvladatelný nával, vyplývá z jejich vlastní několikaměsíční zkušenosti pobytu v táboře. Zásluhou vcelku dobře organizované pomoci obyvatelé uprchlických táborů vědí, že se na každého dostane. Muži zaujímají při rozdávání přídělu hygienických potřeb tradiční statickou pozici vůdců smečky. Natlačeny na obě korby nákladňáku s přídělovými knížkami ve vztažených rukou zajišťují jejich partnerky moc výkonnou. Stereotypnost chování obou pohlaví oživuje houf všudy přítomných dětí. Reagují úplně stejně jako všechny děti světa. Jsou zvídavé a neposedné. Pokoušejí se vyšplhat k nám na korbu, lezou na stupačky do kabiny a odvážnější z nich nabízejí asistenci při rozdávání. Ondru, Rendru, Mondru, Nanku. Odpočítávám 4 balíky pro těhotnou ženu s dítětem v náručí. Kolega potvrzuje výdej razítkem a podpisem do kolonky v přídělové složce. Tak tohle sama přece odnést nemůže, pomyslím si. Ale už jsou tu 4 děti a se smíchem berou balíky do náručí. Až teprve teď vystoupí z pozorovatelské části hloučku manžel těhotné ženy s deštníkem rozevřeným pouze nad svou hlavou, uzavírá rodinný průvod s proviantem na zpáteční cestě k barákům. Žádný spěch. Další volá kolega tamilsky a razítkuje složku, kterou mu podává stará žena. Pouze Ondru zhodnotím situaci a podám ženě balíček. Je sama. Příděl sotva unese. Hned na začátku rozdávání se k nám přitočil chlapec. Nic neříká. Vnímavě doplňuje řetězec našich rukou na jeho samotném konci vlastníma rukama. Předpokládám, že jeho práce přestane brzy bavit. Stáhnout víc jak 6-kilový balík z korby ve výšce jeho ramen a předat ho do rukou čekajících lidí není žádná legrace. Chlapec však nenarušil řetězec pomocí ani na chvíli. Vydržel s námi až do přestávky. Opírám se o kovovou tyč, nesoucí nepromokavé plátno nad mou hlavou. Mám čas se rozhlédnout po okolí ze sympatické vyvýšeniny vytvořené korbou nákladňáku. Je těžké ubránit se srovnávání. Dlouhé řady baráků z vlnitého plechu označených písmeny a číslicemi mi připomínají zbytky dřevěných stájí v Birkenau. Tenkrát v první polovině 40. let minulého století do nich místo konňů nastěhovali lidi. Na mačkání vedle sebe na 3 poschodových palandách jako sardinky zaháněli chlad svých posledních nocí. Blížil se čas jejich závěrečné do nejmenších detailů a s využitím moderních technologií naplánované cesty. Zbavené oblečení, vlasů i naděje hnali jako ovce v celku bez potíží do míst, z kterých není návratu. Určité podobnosti tábora v Birkenau s táborem uprchlíků ve Vavuni není možné přehlédnout. Ostnaté dráty, vojáci, přelidněné baráky, znásilňování, ztráta soukromí, striktní podřízenost táborovému řádu. Tady někde však podobnost svádějící ke srovnávání končí, díky bohu. Nikdo ráno nevyhání obyvatele baráku, hygienické očistě vymezené 5 minutami a ranami holí.
Unifikovanou šeť budov z vlnitého plechu, rozestavěných v řadách za sebou, oživují pestrobarevná sáhlí žen. Pobíhají mezi domy, vaří v kotlích za barák jídlo podle své chuti, poposedávají v hloučcích na křižovatkách kolmých cest. Jejich hovory se povětšinou stáčejí k naději na brzký návrat domů. U ohrady jsou v přijatelných odstupech instalovány plastové nádrže. Pojmou 5000 litrů vody, každodenně přivážené z blízkého sladkovodního jezera u Lukulam. Radost, že na nich objevují samolepky české vlajky, jež znamenají identifikaci podporovatelů a dárci, mě zbavuje posledních zbytků pokušení pokračovat ve srovnávání. Ondru, Rendru, Mondru, Nanku. Pouštíme se do rozdávání zbývajících 800 hygienických balíčků. V každém z nich jsou mýdla, prášky na praní, šampony, zubní kartáčky se zubní pastou, dva ručníky a plastové poháry. Saimanta Kumar, chlapec, který nám nabídl své ruce k pomáhání, vydržel u rozdávání až do konce. Důvod, proč při práci nepromluvil ani slovo, jsem se dozvěděl až od jeho strýce. Saimanta je od dětství němý. Strýc mu teď už třetím rokem po smrti a záhadném zmizení těl obou rodičů dělá vedle svých 8 dětí tátu. Hádal bych mu tak 10 let. Jeho strýc však tvrdí, že Saimantovi je 15. Saimanta dostává nakonec odměnou za pomoc fotbalový míč. Utíká s ním mezi ostatní zvědavé vestevníky a pouští se s nimi na malém písečném plácku do hry. Na nás jakoby zapomněl. Až když prázdné nákladňáky odjíždí směrem k vstupní bráně s dlouhým nápisem, zvedne obě ruce a mává. Máváme taky.